Nyní přepojujeme do studia S2, kde za okamžik začne poslední debata s kandidáty pro komunální volby v Praze. Moderuje Jan Bumba. Volby 2014. 5 minut po 17. hodině a právě teď začíná závěrečná z našich předvolebních debat. Last but not least, říkají Angličané. I dnes tedy na vlnách Českého rozhlasu Plus diskutujeme s kandidáty, kteří se ucházejí o hlasy voličů v Praze. Nejprve Renata Kropáčková připomíná, o čem hlavně tyto volby v Praze jsou. Území hlavního města bude v letošních volbách pouze jedním volebním obvodem. Stane se tak znovu po 8 letech. V posledních volbách v roce 2010 byla Praha rozdělena do 7 volebních obvodů. Toto dělení podle kritiků bránilo malým stranám, aby se do zastupitelstva dostali. Tentokrát budou moci pražští voliči vybírat z 31 stran a hnutí. V jejich programové nabídce se nejčastěji opakuje boj proti korupci, snaha posílit bezpečnost v každodenním životě, podpora veřejné dopravy či další výstavba nedokončeného městského okruhu. Bez ohledu na programové priority však nové vedení pražského magistrátu bude omezeno rozpočtovými mantinely. Pokladna hlavního města je zatížena výdaji za některé kontroverzní projekty, například za tunelový komplex Blanka, za který město zaplatí téměř 37 miliard korun. Jako vždy na úvod debaty vysvětlení pořadí účastníků i složení debatních skupin určil los a losování rozhodlo i o tom, že dnes jsou našimi hosty. Zbyněk Paser, Hnutí pro Prahu, dobrý den. Dobrý den. Libor Pokorný, Lev 21, Národní socialisté, dobrý den. Dobrý den. Jiří Bejlovec, Hnutí Obroda, dobrý den. Tomáš Finger, Hnutí nezávislý, dobrý den. Dobrý den vám všem. A Jiří Janeček, Občanská konzervativní strana, dobrý den. Dobrý den. A musím říci, že naším hostem měl být dnes i Miloslav Ludvík z ČSSD. Na poslední chvíli se musel omluvit s tím, že má neodkladné pracovní povinnosti. Volby 2014. Pánové, prosím, nejprve všechny postupně, prosím, stručně, výstižně a jasně. Vaše hlavní téma. Ptám se vás, proč kandidujete v těchto volbách v Praze? Ústřední hlavní téma. Zbyněk Paser, prosím. V našem případě je to decentralizace pravomocí a financí z magistrátu na městské části. Toto je nosné téma, protože my jsme vznikli před rokem z platformy Svazu městských částí hlavního města Prahy, kde je sdruženo několik desítek městských částí a smyslem té platformy bylo upozornit na nekomunikaci a nekompetenci vedení hlavního města Prahy vůči městským částem. Bohužel ta komunikace nefungovala a nezbylo nic jiného, než aby starostové a místostarostové se sdružili v rámci politického subjektu, což je právě Hnutí pro Prahu, které dnes zahrnuje 35 městských částí, kde jsou postaveny místní organizace a za hnutí kandiduje řádově 700 kandidátů v těch 35 Prahách plus 36. je magistrátní kandidátka, je tam z těch 700 lidí řádově 70 radních, místostarostů a starostů. Nemůže ta decentralizace ovšem mít i své nevýhody, třeba v obtížnějším plánování nějakých infrastrukturních projektů, dopravních staveb a podobně? V žádném případě ne, protože ta decentralizace musí mít svoji jasnou hranici. Co my považujeme za velmi užitečné, aby ta decentralizace byla částečná u těch infrastrukturních projektů a investičních projektů, které mají omezený dopad pouze na území té městské části, jako je třeba výstavba nebo přístavba mateřské školky či školy. Libor Pokorný a jeho hlavní téma? My strana Lev 21, Národní socialisté, se hlásíme k historickým hodnotám humanismu a národní hrdosti. Chceme přispět k tomu, aby lidé v Praze nejenom bydleli, ale především žili. Jsme pro zdravější životní prostředí a bezpečný domov v naší Praze. A trošku konkrétněji, co to znamená? Vy jste zmínil vaše tradice, ale mě by zajímalo, jakým způsobem je hodláte nějak naplnit nebo posílit, pokud se dostanete na magistrát? Naším hlavním cílem je zavádění systému snižování dopravní zátěže ve městě. K tomu je potřeba vést dialog o dořešení zejména vnějšího dálničního okruhu kolem Prahy, aby tento systém spojoval všechny dálnice směřující do Prahy a zároveň byl dostatečně vzdálený od hustě obydlených míst. Takže snížit dopravní zátěž, dá se říci, že je vaše hlavní téma? Jedno z hlavních,
Já jsem chtěl vedle bezpečnosti. Dobrá, tak bezpečnost a dopravní zátěž. Jiří Bejlovec, a vaše ústřední téma? Ano, tak ústřední téma konkrétně nemáme. Můžu některé, které se mi zdá jako zásadní a tak nějak je vidět v celém našem volebním programu, a to je bezpečnost a spíše i bezpečí. Zkrátka, my tam chceme, aby městští policisté byli více v ulicích, protože v tuto chvíli je pouze pětina městské policie v ulicích, což se mi zdá strašně málo. Jde o to, že seniori by nikdy neměli zkrátka být osamoceni a v nebezpečí, čili jednu z věcí, kterou my bychom chtěli zavést, tak tlačítko pro seniora, tlačítko první pomoci do jeho bytu a na jeho zápěstí, samozřejmě pro seniora, který to bude chtít, kterým by jednoznačně dokázal si přivolat pomoc. To, že tam máme například dobudování okruhu Prahy, to si myslím, že je taková skoro samozřejmost, která by se měla dokončit a která je dneska ostuda, že ještě není hotová. Pokud říkáte, že vaše hlavní téma je bezpečnost a bezpečí, myslíte si, že Praha je nějaké obzvláště nebezpečné město? Obzvláště nebezpečné není, ale jsou místa, kde se člověk zkrátka v noci bojí jít, řekl bych. Tam si myslím, že je třeba... No promiňte, ale neplatí to všude na světě? No platí to všude na světě, ale proč by Praha nemohla být v bezpečnosti například lepší než ostatní města? Já si myslím, že můžeme mít i tuto prioritu. Tomáš Finger, vaše ústřední téma, s čím jdete do voleb, proč kandidujete? Ono to navazuje na to, že jsem více starostou městské části Praha 17 Řepy a že jsem leta pracoval v oblasti kultury. První hlavní důvod, nebo jeden z hlavních důvodů, se opírá o našeho lídra, scenáristu a dramaturga Gustava Opustila, který je nestorem, myslím si, české a dříve československé kultury a umění. To znamená, chceme ovlivnit kvalitu podpory kultury a umění tady v hlavním městě Praze. Myslíme si, že zřízené příspěvkové organizace, jako jsou divadla, jako je například Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK, či třeba zoologická zahrada, planetária, knihovna a tak dále, že by jim mohla být věnována větší péče a že by měly být hlavně řízeny odborněji a ovlivňovány odborněji. Druhá záležitost... Zeptám se na tu kulturu. Potřebuje kultura takovouto podporu ze strany města? Neplatí to, co někdo by mohl argumentovat, že pokud ta kultura má být živá, tak se prostě sama dokáže uživit a žádnou podporu nepotřebuje? Ne. Tak to v žádném případě není. To je velký omyl. Takováto slova jsme slyšeli hlavně po roce 1989. Pokud umění nebude dotováno, v mnoha případech chceme totiž, aby to umění bylo a ne něco neuměleckého, tak je třeba jí skutečně dotovat. A nakonec klasickým příkladem je to, že město je zřizovatelem některých divadel a dalších těles a ono jako zřizovatel těchto příspěvkových organizací jim prostě poskytuje příspěvky. To je první téma. Druhé téma velice rychle. Je téma, že, a to vidím jako místostarosta městské části Praha 17 Řepy, že magistrát v podstatě v přepočtu na jednoho obyvatele Prahy dostává dotaci asi vyšší než 30 tisíc korun. A například do Řep z těchto 30 tisíc korun pošle 2400. To znamená, také decentralizace by byla vaším tématem. No hlavně by to chtělo, aby magistrát, tak jak tady říkal kolega Paser, lépe hospodařil, aby se choval zodpovědněji a tudíž by na své městské části mohl poslat víc prostředků. A třetí, moc se omlouvám, ale já jsem každému dovolil skutečně to jedno. A my se dostaneme k dalším tématům. Jiří Janeček, a zajímá mě zase to vaše hlavní ústřední téma. Dobrý den. Já myslím, že se starostové asi na mě budou trošinku zlobit, ale my jdeme úplně obrácenou cestou. My je naopak chceme zrušit. My chceme zrušit malé městské části, tak jako se to udělalo v Mnichově v roce 1994, kdy Mnichov má zhruba kolem milionu obyvatel, v tuhle chvíli má zhruba polovinu městských částí. Jak Praha, zlepšilo se fungování, přestal být takový ten chaos v organizaci, občané musí pobíhat mezi malou městskou částí, velkou městskou částí a jsou tam samozřejmě obrovské finanční náklady. Pánové proběhnou na platy úředníků, platy malých starostů, kteří bohužel, a to má pan profesor pravdu, v dnešní době jejich rozhodovací pravomoci vůči Praze jsou opravdu nulové, tak já docela chápu, proč starostové toto chtějí napravit. A
Co se týče toho chaosu, který teďka vládne v Praze, tak my určitě budeme chtít znova vytvořit funkci hlavního architekta, protože to, co se teďka děje s developerskými projekty, je obrovský problém. A ještě bych chtěl říci, že určitě nebudeme zavádět nic nového, co by komplikovalo život Pražanům. Zmínil jste jako první věc, o které jste hovořil, to, že byste chtěli zrušit malé městské části. Není tedy z vašeho pohledu něco pravdy na tom, když někdo říká, že právě, ale ti starostové v těch, jak jste je nazval, malých městských částech, nejlépe vědí, co dělat, že nejlépe vědí, kam třeba směřovat peníze, koho podpořit? Problém je samozřejmě takový, že rozpočet hlavního města Prahy je situován tak, že opravdu dostávají určitý počet finančních prostředků na osobu. Jenomže když starosta malé městské části chce třeba postavit školské zařízení nebo se dohaduje s developerem na výstavbě nějakého, to jsou většinou okrajové místa, nějakého nového sídliště, tak stejně to ve finále musí řešit buď s magistrátem hlavního města Prahy, anebo s příslušnou městskou částí, která vykonává výkon státní správy. Takže tady, když se něco děje na velké městské části, tak tam ten proces je daleko rychleji, protože se k tomu právě ty malé městské části nemusí vyjadřovat. Ale nicméně, já bych zase chtěl uklidnit Pražany, my chceme nechat minimálně kontaktní místa v těch jednotlivých městské části právě kvůli výkonu té státní správy, samozřejmě i samosprávy, protože ruku na srdce, každý občan, který navštěvuje městskou část, tak v některých případech ani neví, kdo tam dělá starostu, ale zajímají ho, kam bude zaplatit poplatky za psa, nebo v případě, že dělá nějakou rekonstrukci, tak průměrná návštěvnost občana na městské části je tak jednou za 3-4 roky. Děkuji za ta úvodní slova a pojďme prosím dále. Debatu nemůžeme vlastně začít jinou věcí, než tou, která je jednou z nejkontroverznějších a rozhodně je tedy tou nejdražší, která v Praze je. Tunelový komplex Blanka, dozvěděli jsme se tedy, že bude stát necelých 37 miliard korun. Dozvěděli jsme se také tento týden, že by se měl otevřít 2. prosince. Je to největší finanční zátěž pro Prahu v současné době a mě zajímá váš názor na to, jak by měla dál vypadat výstavba dopravní infrastruktury poté, co bude tunel Blanka dokončen. Jak navázat, co s tím dál, pane Pokorný? Tak z hlediska tunelu Blanka bude velmi zajímavé, až bude skutečně spuštěn. Dovolím si pochybovat, že městské části Praha 6, Praha 7, Praha 8, Praha 9 jsou připraveny na tu dopravu, která bude soustředěna a bude vlastně chrlena těmi směry. No a pokud nejsou, tak co s tím? Z hlediska výstavby to není záležitost v řádu měsíců, ale spíš roku. Takže budou zde obyvatelé opět trpět přemírou zplodin, přemírou hluku a bude se zase... A co byste s tím vydělal, kdybyste uspěl teď ve volbách a získal významnou pozici na magistrátu? Jak byste to řešil? Tak první věc je vyvést tu dopravu co nejvíc mimo město. Skutečně zde je zásadní problém, že Praha vlastně končí v ní většina dálnic, které jsou v České republice, a všichni, kteří projíždí kolem Prahy, tak vlastně vyjíždí do Prahy, což je obrovský problém pro životní prostředí. To znamená, že vy byste hlavně usiloval o dobudování vnějšího okruhu? Tak, aby ti, co nejedou do Prahy, mohli bezpečně objet Prahu a ti, co jedou do Prahy, tak aby měli možnost zastavit někde na okraji a pohodlně se svést do města, aby to pro ně bylo pohodlné a výhodné. Jiří Janeček, jaký je váš pohled na to, jak postupovat dál po té, co dáli pán Bůh, bude otevřen tunelový komplex Blanka? Tak určitě se musí dostavět vnější a venkovnější okruh, protože to, že to není dostaveno, je samozřejmě obrovský problém. Myslím si, že je tady potřeba, a v případě, že bychom uspěli a byli bychom na radnici, tak významně omezím i vliv různých občanských sdružení, kteří do toho permanentně takzvaně házeli vidle. Myslím si, že na vnějších okruzích by měly vybudovány P plus R
A my bychom chtěli oprášit takovou vizi, už se to tady někdy před 20 lety taky řešilo, je okruh, buď kolejový, nebo byla tam jedna z variant, i autobusový okruh, který by spojoval všechny konečné stanice metra, všechny konečné stanice různých autobusů a propojilo by to letiště. Tenhle ten systém je třeba v Paříži, byl jsem se tam na tom, svezl jsem se po tom okruhu, myslím, že by to Pražanům významně pomohlo. Zároveň ten součástí by tam byly ještě P plus R. Ten vnější okruh, to není záležitost jenom Prahy. Samozřejmě, že to není záležitost jenom Prahy, nicméně Praha by měla daleko více tlačit na tu dostavbu a problém samozřejmě jsou v malých městských částech, pánové, já se omlouvám, ale je to prostě opravdu problém Suchdola, který do toho prostě si z toho dělají politikům a prostě musí si obyvatelé Prahy prostě uvědomit, že když žijou v Praze, tak nemůže malá menšina obyvatel omezovat tu většinu. Jo. Zbyněk Paser, vaše řešení, váš návrh na to. Jak pokračovat dál ohledně výstavby dopravní infrastruktury po dokončení tunelu Blanka? Já se v první řadě musím trošku ohradit proti tomu, co říká Jirka Janeček. Jsem si plně vědomý těch problémů, které občanské iniciativy do v úvozovkách problémů vnášejí do těch jednotlivých řízení, ale musíme si uvědomit, že jsou to povětšinou skupiny lidí, které v té dané oblasti bydlí a kterých se to dané dopravní řešení týká nejvíc. Ať je to Suchdol, ať jsou to Běchovice. Nijak byste je tedy neomezoval. My bychom je neomezovali, naopak, oni prostě musí být slyšeni, od toho ta občanská společnost je. Byť samozřejmě to někdy velmi složité, ale nelze je z té diskuze vyjmout. A teď ke konkrétní odpovědi. To, co my považujeme za nutné a považujeme za katastrofální, že se dneska neděje, už dávno před dokončením Blanky měla být chystána takzvaná Blanka 2. My jako Hnutí pro Prahu ten projekt máme rozpracován, máme studii, která ve dvou patrech na šesti pruzích skutečně převádí o něch 90 tisíc aut z ulice v Holešovičkách na pokračování Pražského okruhu. To je řešení, které zatím Praha neprojednává. To je, promiňte, jenom upřesnění, to je tedy další tunel, další podzemní komunikace. Ona je to částečně. Jo. Částečně je to zatunelované a na tom je vlastně most, jako jsou to dvě patra. To řešení obsahuje tramvaj ve dvou kolejích a šest pruhů pro vozidla. Vede to vlastně v současné trase ulice Poltavská, která je ve svahu pod nemocnicí na Bulovce, takže vlastně je to částečně jakoby zahloubené. Je to v současném korytě té ulice. Ale, a jenom prosím mi řekněte jednou větou, dalo by se to vystavit bratru za jak dlouho? Víte, tam moc záleží na správních řízeních, ale tím, že se pohybujete v dané trase komunikace, z toho se nikam neodchylujete, tak my věříme tomu, že to řešení by nemuselo trvat déle než nějaké 3-4 roky. Ale pardon, já se moc omlouvám, ale jenom ta komplexnost u tohohle toho nekončí. Musím se ohradit i proti jaksi tomu jednomu okruhu. My jsme jediný politický subjekt, který tvrdí, že ta Praha bude v budoucnosti potřebovat skutečně okruhy oba. On ten vnější okruh, který řada lidí dneska akcentuje, já tomu rozumím, on bude určen a i tak je myšlen na kamionovou a tranzitní dopravu, ale Praha má z velké části na území středočeského kraje. A má navíc i okrajové městské části, ve kterých bydlí 100 000 obyvatel, kteří povětšinou dneska zajíždějí do centra. A v momentě, kdy nepostavíte vnitřní okruh, tak oni nepojedou na ten vnější, aby se na něj připojili. Tím pádem bez vnitřního okruhu by zůstaly přecpané ty jednotlivé uliční sítě v Běchovicích. Rozumíme, dobudovat i vnitřní okruh. Tomáš Finger a váš náhled na to, jak postupovat dále po dokončení tunelu Blanka? Po dokončení tunelu Blanka by se mělo postupovat v odborné návaznosti. To znamená, měli bychom si skutečně poslechnout odborníky, kteří tomu rozumí. Já z pohledu této záležitosti si netroufám vyjadřovat k odborným dopravním problémům. Přesto si myslím, že v minulosti zde došlo k problémům v přípravném, následně v realizačním a i ve vyhodnocovacím období této mega akce. A to se pak následně promítne do těch městských částí. My to vidíme konkrétně v Řepích na Vypichu tak, protože tam se připravují vjezdy a výjezdy z těch tunelů, že se jedná skutečně o velice závažnou záležitost, která by mohla pozitivně ovlivnit život v Praze. Z druhé strany si říkáme, že je také něco na tom, co už zde řečeno bylo, že by ti, kteří jezdí do Prahy, měli zůstat se svými vozy úplně mimo Prahu naprosto, a jet městskou hromadnou naprosto dopravou. Respektuji to vaše vyjádření, že by to chtělo odborné skutečně ano. Posouzení, ale zároveň se musím zeptat, jestli tohle není taky záležitost prostě politická, jestli to prostě nevyžaduje odvážné
politické rozhodnutí, protože to přece není jen otázka toho dosadit ty správné proměnné do rovnice. Pane redaktore, celý národ ví, kolik politických závažných chyb se tady v minulosti udělalo. Je třeba skloubit politiku a odbornou úroveň tak, aby se vzájemně podporovali a ne vzájemně vylučovali. Takže já jsem přesvědčen o tom, že dobrý politik musí spolupracovat s odborníky, musí věnovat hodně přípravě. My to teďka konkrétně v Řepích děláme, protože tam připravujeme taktéž řešení dopravní situace na místní úrovni a že to potom přináší své ovoce. Jiří Bejlovec, a váš pohled na to, jakým způsobem by se mělo postupovat dál ohledně výstavby dopravní infrastruktury? Ano, tak já jsem rád, že se tady po většinou shodujeme s tím, že by se měly dobudovávat park and ride parkoviště na okraji Prahy. To si myslím, že je naprosto v pořádku, že pro dopravní zatížení hlavního města to může pomoci v jeho odlehčení. Druhá věc je ohledně všech dalších dopravních staveb. Samozřejmě tunel Blanka je jenom jeden z nich, okruh je další. Nicméně já si myslím, že pokud nastane stav, že se vytváří nějaký takový velký celek, který v podstatě mění charakter bydliště toho člověka, tak by se mělo uspořádat referendum. Neměla by se o tom pořádat žádná petice. Pokud to ovlivní život obyvatel v daném místě, tak by to referendum mělo být. Myslíte automaticky, že pokaždé, když by byla nějaká taková významná stavba? Když by to byla tak velká významná stavba, ano, tak by se k tomu měli vyjadřovat občané. To by bylo jaksi v městské části? Nebo to by bylo, celopražské? Ano, v městských částech, kterých by se to týkalo zkrátka. Tak tam by se vypisovaly referenda. To si myslím, že je pro občany fair. Zkrátka po těch všech projektech, které navíc jsou všechny předražené oproti tomu, co se zadávalo. Když si vezmeme dostavba metra A, když si vezmeme i ten tunel Blanka, Trojský most, všechno to bylo předražené o víc než třetinu tyto stavby. To znamená, já se ptám, k čemu je potom to plánování, když podle projektu je to tak a nakonec je to úplně jinak. Pánové, prosím jenom všechny o odpověď ano, ne. Jestli jste proto, aby se ohledně takových staveb, jako třeba dobudování vnitřního okruhu, rozhodovalo v referendech v městských částech. Jenom mi řekněte ano, ne a případně kratičké zdůvodnění. No. Jiří Janeček. Určitě ne, protože jsme volení politici, máme zodpovědnost, určitě nebudeme svolávat na každou stavbu referendum. A nehledě na to, že by mě zajímalo, z čeho čerpáte, že veškeré ty zakázky byly o třetinu předraženy. Já jsem radní hlavního města Prahy. Promiňte, nemohu bohužel vám dovolit tento směr debaty. Skutečně teď mě zajímá jenom to ano, ne, ohledně místních referend. Tomáš Finger. Já si myslím, že by se neměla ta referenda dělat, a to z toho důvodu, že potrhují, o čem jsem hovořil před chvílí, že by se mělo pracovat s politiky a s odborníky. Zvýšit spíš odbornost než... Ano, určitě. Libor Pokorný. Já si taky myslím, že ne. Důležité je, aby stavby běžely paralelně, aby se skutečně tady vnitřní okruh, vnější okruh, Blanka 2 začínaly společně a to město se rozvíjelo, protože finance... A Pražanů byste se raději tedy neptal. Ale samozřejmě, že ano, ale musí mít prvně nějaký územní plán. Zbyněk Paser, a váš pohled na ta, tedy řekněme v uvozovkách referenda, ona by to možná, někdo by se možná přel o tu terminologii, ale tedy jaksi všelidové hlasování v městských částech. Mělo by to být skutečné referendum, tak jednoznačně ne. Ale hned vysvětlím proč. Občané mají možnost svoje připomínky vůči těm chystaným stavbám, jak občané, tak občanské iniciativy, uplatňovat v takzvaných správních procesech, to znamená při změnách územního plánu, při územních nebo stavebních řízení, kde se mohou stát účastníky řízení a mohou namítat. Ta věc běží podle nějakého správního řádu, běží podle stavebního zákona a tam je povinnost jejich připomínky vypořádat. A tak to skutečně má být. Oni mohou pracovat s neziskovými organizacemi, které jim k tomu dodají specialisty dopravní, které jim k tomu dodají právníky zdarma, a tímhle způsobem oni mohou pracovat. Takže ale takové hlasování by bylo navíc. Jenom když si představíte, že Praha nutně třeba potřebuje nějakou infrastrukturní stavbu, a teď si představíte, že ta stavba typu okruhu běží, dejme tomu, přes 20 nebo 25 městských částí, vy víte, že ji třeba z mezinárodních dohod vy musíte postavit ten okruh. A teď si vemte, že z 25 městských částí vám to, dejme tomu, třeba 16 zablokuje tím referendem a vy nedodržíte ty mezinárodní smlouvy. To je situace, která
která prostě není možná. Prosím, zkusme navázat zase. Hovořili jsme především o individuální automobilové dopravě. Tunel Blanka samozřejmě bude sloužit právě tomuto typu dopravy. A další otázka, která na vás všechny směřuje, se týká toho, zda by Praha měla více investovat právě do rozvoje silniční, automobilové, individuální dopravy, anebo by mělo víc peněz jít do veřejné hromadné dopravy. To je zásadní politické rozhodnutí. Libor Pokorný. Tak my si myslíme, že jednoznačně musí jít ruku v ruce, jak rozvoj tedy silniční dopravy, tak i maximální převedení na ekologickou dopravu, čili výstavba metra D, elektrizace, propojení Bohnic a dalších. A představte si, že máte v ruce ten měšec s penězi a musíte se rozhodnout, jestli dáte víc tedy na silnice, anebo na vozovkách metro. Víte, to je přesně, že se vždycky zaměříte jenom na tu jednu akci a dohadujete se o penězích, ale vnější okruh dálniční, to je otázka státu. Pražský dálniční okruh je otázka... A vy mě utíkáte z té otázky, takže chcete říct, že se to nedá takhle říci buď a nebo? Je potřeba jednat i na úrovni vlády, to není jenom otázka Prahy. Zbyněk Paser, ta otázka se tedy týká silniční individuální doprava versus hromadná. Město si nejdříve musí určit svůj dopravní mix, musí si ho spočítat dneska, musí si říct, k jakému mixu dopravy se chce v budoucnu dostat. Kdo je vlastně vzorem Prahy? Pakliže to je Vídeň, tak bychom si měli říct, že dejme tomu do 10 let bychom chtěli, aby počet lidí přepravených městskou hromadnou dopravou dosahoval třeba 3/4. Dneska dosahuje 66%, což v porovnání s ostatními evropskými městy je docela dobré číslo. Dohromady individuální doprava má pouze 25% v Praze. Zhruba 66% je, jak jsem říkal, MHD. A zhruba 10% dohromady je pěší a cyklistická, s tím, že ta cyklistická je výrazně menší než pěší. A když se takovýhle mix uděláte, tak vám to zároveň snadno řekne, do kterých částí byste měl vlastně poměrově kolik investovat. Pakliže Praha se chce zbavit, nebo to jsem použil, omlouvám se, velmi závažný termín, my jako Hnutí pro Prahy bychom nechtěli auta z centra vyhánět, ale my chceme postupovat nerestriktivně, to znamená nabízet lepší, dostupnější městskou hromadnou dopravu, dotáhnout ji dále a zároveň s tím stavět dostatek parkovacích domů kolem Prahy tak, aby lidé do Prahy nezajížděli. To znamená, to jsou aby vůbec neměli tu potřebu. Ty soft, to přesně, chápu. Aby neměli potřebu. Nezakazovat jim to, nezavádět emisní zóny, nezavádět zákazy. Jiří Bejlovec. Já si myslím, že s panem Paserem i s panem Pokorným lze v tomhletom jedině souhlasit. Pokud se doprava vyvede z Prahy, tak se zlepší i životní prostředí v hlavním městě. Taky byste to nestavěl buď anebo? No, ono já souhlasím s nimi v tom, že se to má dobudovávat zkrátka zároveň. Jo. Že ten pražský okruh je samozřejmě důležitý, důležité je i metro linka D, to znamená, já bych nezavrhoval oboje, že by bylo akorát jedno z toho. Důležité, co chci k tomu říct, tak dokud nebude dobudovaný pražský okruh, tak já bych nezaváděl vůbec mýtné. To si myslím, že je bod, který patří až po zavedení pražského okruhu, pak se může zavést mýtné, protože řidiči budou mít možnost se Praze vyhnout, pokud budou chtít. Jiří Janeček. Znovu připomínám ta otázka, tedy individuální automobilová doprava versus veřejná hromadná. Tak jestliže výjdu z informace někdy přes 4 roky, tak hromadná doprava v Praze je srovnatelná prostě s velkými městy. Byli jsme třetí nebo čtvrtý prostě v žebříčku, takže myslím si, že hromadná doprava je v Praze velmi kvalitní a myslím si, že jsou Pražané velmi rozmazlení, protože když se potom jedou někam na dovolenou, tak se můžou svíst a můžou porovnávat a sami musí uznat, že to MHDčko je velmi kvalitně jakoby organizováno. Já si myslím, co není úplně tak dobře dotaženo, tak je právě ta automobilová doprava. Takže chcete říct, že MHD je tak dobrá, že není potřeba do ní ani moc investovat? Já si myslím, že opravdu to funguje. Určitě, co bych udělal, bych uzavřel metro, udělal bych tam zrovna turnikety, protože si myslím, že je problém, že to metro je otevřeno. Určitě bych nezaváděl zadarmo jízdné, to je taky největší populismus, který jako poslouchám. Cokoliv je zadarmo, samozřejmě přestává okamžitě fungovat. A naopak by se mělo dobudovat ty P plus RK kolem prostě Prahy, tak aby se ta Praha prostě nezatěžovala spíš tou venkovní dopravou. My neřešíme tu vnitřní dopravu, ale prostě
ty auta, které vlastně přijíždějí jakoby do Prahy. Protože Prahu využívá možná 3/4 veškerých občanů České republiky. A na to se taky trošinku za těch posledních 10 let zapomnělo. Tím, že Praha přišla po finance, ty se samozřejmě rozdělili na nějaké vesničky. Nic proti ním, ale těžko Pražan navštíví, projde se pro nějaký, po nějaký... Dobrá, ale slyšeli jsme váš hlavní si, závěr. By se měla dodělat ta infrastruktura na tu osobní dopravu, nezavádět žádné emisní zóny a jedna věc. Jenom prosím bleskově. Nevymýšlet další opatření, které by prostě těm Pražanům komplikovaly život. To byla ta věta. Tomáš Finger a váš pohled na to, zdá víc investovat do individuální silniční dopravy nebo městské hromadné? Já si myslím, že je to spojené. Dávám panu Janečkovi za pravdu v tom směru, že ta hromadná doprava je kvalitní. Porovnávám například tramvajovou linku právě z Řep na Smíchov. Ale zase z druhé strany pravda, že mezi mimo Praští třeba z Kladna anebo z jiných částí přijíždějí na tyto okrajová sídliště, nechávají zde své vozy a pokračují právě touto městskou dopravou. A vzniká nový problém a ten problém je s parkováním. Jo. Takže je třeba řešit i tyto navazující záležitosti v těchto městských částech. Stačilo by to, kdyby se dobudovala ta parkoviště tedy na okrajích? My to aspoň v Řepích děláme, chtěl bych, aby jsme to podpořili všude možně, aby prostě přijel kdokoliv, kdo jede do Prahy a měl velmi dobrou kvalitní dopravu do centra a mohl v klidu zanechat auto na parkovišti na kraji Prahy. Posloucháte předvolební debatu Českého rozhlasu Plus. Jejími dnešními hosty jsou Zbyněk Paser, Hnutí pro Prahu, Libor Pokorný, Lev 21, Národní socialisté, Jiří Bejlovec, Hnutí Obroda, Tomáš Finger, Hnutí nezávislý a Jiří Janeček, Občanská konzervativní strana. Volby 2014. Nemůžeme se vyhnout ani dalšímu z témat, které se neustále vrací. Firma eMoney Services, která je vlastníkem autorských práv k OpenCard, tento týden stáhla všechny nabídky, které Praze dosud předložila. Zastavila tedy jednání o prodeji části firmy, o kterou mělo město zájem. Otázka velmi jednoduchá a pokud to bude možné, poprosím skutečně o sevřenou odpověď. Co byste s OpenCard dělali, pokud byste uspěli ve volbách? Jaký je váš záměr ohledně OpenCard? Jiří Bejlovec. OpenCard bych zachoval pouze v případě, že firma EMS zkrátka nebude vydírat Prahu. Pakliže by to bylo bráno, jakože jí má, že nám zkrátka OpenCard nemůže dále prodlužovat za peníze, které jsou pro hlavní město reálné, tak bych přešel na jiné řešení. To, když říkáte vydírat, to znamená co? Že by požadovala příslušnou částku za ta práva? Tak vysoké poplatky za udržování každé OpenCard a za zřizování další, že zkrátka je to pro Prahu již nevýhodné. A máte nějakou hranici? Hranice nemám v tuto chvíli, to bych musel nechávat odborníky, aby to dále porovnávali a analyzovali. Tomáš Finger? Taktéž já si myslím, že OpenCard je dobré opatření, ovšem zase mělo by fungovat a připojuji se k tomu, neměl by být magistrát při té smlouvě nějakým způsobem, tak to zde bylo řečeno, vydírán. Takže záleželo by na té ceně. A kdybyste se tedy nedohodl s eMoney Services na ceně? Je třeba to řešit zákonitě. Já například jsem v jednom hotelu objednával ubytování, dneska mi volali pro kamarády, máme tady setkání spolužáků zítra. Dneska mi volali, že trojnásobně zvedají cenu za noc, protože v Praze jsou vyprodané hotely, takže z 2000 mi řekli na 6000. Jsem to všechno zrušil. Takže zrušit, když to bude moc drahé. Prostě jsem to zrušil, protože to je vydírání. Zbyněk Paser, a vaše plány ohledně OpenCard? Já s tím musím bohužel teda nesouhlasit, co tady zaznělo, a zkušenosti a informace, ke kterým jsme se snažili dostat, nás vedou k tomu, že Praha není vydírána společností EMS, že naopak Praha již posledních několik let neusiluje o rozvoj tohoto systému a potichu a postupně je za pomocí vlastně toho, že tvrdí, že je vydírána, si chystá prostor pro zcela novou kartu, nebo ne novou, pardon, to řešení je S-karta Českých dráh, za kterou stojí poměrně mocná skupina ekonomická, která se dlouhodobě snaží do Prahy nějakým způsobem vlámat a snaží se dosáhnout toho, aby Praha zaplatila další vývoj té S-karty, která z dnešního úhlu pohledu je technologicky ještě pod
tou open kartou. My jsme v první řadě přesvědčení, že město není a nemá být podnikatelem v oblasti kartových systémů. To město by mělo pouze být garantem té platformy a zajišťovat otevřenost systému. A systém. No a co to znamená tedy? To vaše řešení já se jaké? Omlouvám, ale já to musím dokončit, aby to dávalo smysl. To je právě to řešení. Ten systém samotný musí být postavený tak, aby jeho vybudování a provoz byly ekonomicky rentabilní. A představte si to jako rozhraní. My netvrdíme, že potřebujete kartu nebo čip. To, co vy potřebujete, je rozhraní, které má nadefinované služby a má nadefinovanou bezpečnost a má nadefinovaný platební způsob. A pak je vlastně úplně jedno, kdo k tomu systému přistoupí. Jestli to budou banky s platebními kartami, mobilní operátoři, chytré telefony se svými aplikacemi. Tam vlastně bude možné platit jakýmkoliv způsobem a cokoliv. Jo, to naše řešení zahrnuje karty pro studenty, běžné kreditní karty, zahrnuje čipy v mobilních telefonech, aplikace. S kterým by bylo možné. Open karty jako taková? Nejenom městské, ale i privátní služby. U open karty je jedna otázka. Zda je, anebo není, schopna takového toho rozvoje. Jestliže je, myslím si, že je klidně možné ze společnosti EMS 1 dál. Jestliže není, tak je potřeba hledat jiného operátora. Jiří Janeček? Já navážu na Zbyňka Pasra. Já mám podobné informace. A když jsem odcházel jako radní hlavního města Prahy v roce 2010, tak ta karta byla připravena k dalšímu rozvoji. Opravdu současné vedení toto kartu nerozvíjelo, naopak ji zadosávalo. A co mám informace, tak ze společností, které jednali, tak to bylo spíš ty nepřijatelné podmínky z té strany toho města. Takže v případě úspěchu bychom celý systém odkoupili a provozovali jako hlavní město Praha. Odkoupili za jakoukoliv cenu? Já si myslím, že se jsme schopni s tou společností domluvit. Tam opravdu je tlak té S-karty, to, co říká Zbyněk Pasr, to je pravda. Zase tam jsou prostě různé dvě lobbystické skupiny. Já si myslím, že ta karta, která funguje, by měla nadále fungovat, měla by se rozvíjet a měla by mít pod kontrolou Prahy. Já nedokážu si představit, že bychom zase otravovali Pražany nějakou změnou nebo čímkoliv. A jenom bleskově, jak by se měla rozvíjet? Podle vás. No tak ta karta byla nastavena na různé druhy služeb. Aby to nebyla jen tramvajenka. Aby to nebyla jen tramvajenka, aby se s tím dalo platit v městských knihovnách, aby se s tím dalo rezervovat různé služby. Já myslím si, že ten projekt takhle byl nastaven. Problém vždycky je, že když přijde na radnici nová garnitura, tak se snaží místo, aby pracovala očernit tu starou, říct všechno dělali špatně a teď my jsme ty noví a teď to budeme dělat lépe. My to chci jenom na závěr říci. My, když se dostaneme na radnici, tak jenom to špatné napravíme a to dobré rozvineme. Libor Pokorný. My si myslíme, že Open Card jako systém byl od začátku nastaven dobře, ale bohužel tedy to využití dnešní jenom jako tramvajenka lze řešit daleko jednodušeji a určitě levněji. Takže co byste dělali? Do budoucna systém Open Card dneska už začíná být morálně zastaralý. Vemme si, že vznikal v roce 2008, takže už i ten hardware začíná být v podstatě po těch 6 letech opotřebován. Takže byste Open Card zrušili? To nejde přece zrušit. Tady to musí se rozhodnout, jestli doběhne třeba 2 roky a bude se řádně tedy soutěžit nový systém a tam může firma MS klidně uspět. Ale v dnešní době už je určitě modernější způsob kontaktu, ať už je to přes mobilní operátory, ať už je to přes bankovní karty. Je to otázka právě nastavení a toho výběrového řízení. Čili dneska nemůžeme zrušit Open Card jako takovou, i když já za sebe musím říct, že mě velmi tedy pobouřilo, pokud si Pražan nemohl koupit roční kupon a byl nucen přejít na Open Card. Ať už se to někomu líbí, nebo ne, většině lidí se to asi nelíbí, tak Open Card je využívána především jako tramvajenka pro placení jízdného v MHD. Prosím všechny o váš pohled na to, jestli by se mělo nějak hýbat s jízdným v městské hromadné dopravě. Mělo by se zvyšovat, zachovat na současné úrovni, snížit, anebo úplně zrušit, jak také někteří kandidáti chtějí. Vezměme to prosím postupně. Krátké stručné odpovědi. Zbyněk Paser, co s jízdným v MHD?
Já souhlasím s Jirkou Janečkem v tom smyslu, že nulové jízdné je obrovský populismus a lidé si neváží věcí, které jsou zadarmo. My jsme si na to dělali svůj vlastní průzkum, tak nám vyšlo, že lidé očekávají od MHD spíše dostupnost, to znamená dostatek zastávek, bezpečnost, čistotu a odpovídající intervaly, než to, jestli bude zadarmo. Důležité, aby byla dostupná finančně. A ať se vyjádřím konkrétně k té ceně. My vidíme prostor pro určité snížení jízdného, ale ten prostor vidíme v řízení nákladů dopravního podniku hlavního města Prahy, které jsou prostě enormní a my víme, že slouží jako penězovod už dlouhá léta. To znamená, je potřeba snížit ty náklady, je potřeba si uvědomit, že dopravní podnik nejen pracuje s výnosy z jízdného, ještě zhruba 4,4 miliardy korun ročně, ale s dalšími 15 miliardami korun dotace od hlavního města Prahy. A je to vlastně největší městský podnik v České republice. No takže, jak s tím když jste mluvil o Blance, o 630 miliardách, tak já vás jenom chci upozornit, že dopravní podnik brzo bude stát víc než 20 miliard korun ročně a s těmito náklady je potřeba pracovat. Ty je potřeba snižovat a pak najdete i prostor pro snížení. Pro běžného cestujícího řekněte mi váš záměr. Já si myslím, že by byl prostor, pakliže bychom dobře pracovali s úrovní nákladů dopravního podniku, snížit to jízdné třeba o 1/4. Libor Pokorný. My si myslíme, že co se týče jízdného na, řekněme, od měsíce po rok, tam by se mohlo, je tam prostor snížit jízdné, aby se třeba dosáhlo i toho, že ta roční jízdenka vyjde těch 10 korun na den, což je 3650 korun roční jízdné. Rozhodně bychom neměli dotovat návštěvníky a cizince, kteří sem přijedou a tady je prostor klidně ty jízdenky ještě zdražit. Jiří Bejlovec a vaše záměry ohledně jízdného v pražském MHD? Tak základní jízdné bychom zachovali. Existují určité skupiny obyvatel, u kterých si dokážeme představit slevu. Já tady souhlasím s těmi, co mluvili přede mnou, že nulové jízdné nebo nějaké takhle velice nízké, tak je věc, která může mít další nezamýšlené důsledky. Pokud uděláte nulové jízdné, tak budete samozřejmě mít větší nával cestujících, to znamená, budete muset kupovat nové autobusy, nové vozy metra a tak dále. Může nulové jízdné fungovat v některých menších městech, ale rozhodně ne v Praze. Takže váš základní pohled zachovat v té výši, v jaké je teď. Tomáš Finger? Já si také myslím, že je zde prostor pro částečné snížení ceny jízdného, které se mi jeví pro běžného člověka, pokud zde žije a pracuje, poměrně dost vysoké. Z druhé strany však je pravdou, že jsou zde velké diferenciace pro důchodce, pro studenty, pro další skupiny lidí a myslím si, že kdyby se toto udrželo, podporovalo, takže nic zásadního v té cenové politice potom měnit není nutné. Jiří Janeček, a váš pohled na jízdné? Tak my chceme jízdné zachovat v její výši, ale jednotné stupné si dokážu představit, nebo jednotné jízdné si dokážu představit zvýšit na úroveň evropských cen. To jsou právě ty zahraniční turisti a lidé, kteří to velmi využívali velmi výjimečně. Nicméně, a to byste to třeba zdražilo dvoj-trojnásobně? No, třeba dokážu si představit o 50% to jednotné jízdné, ale říkám, zachoval bych určitě ten systém, který teďka je nastaven. To znamená, když ten Pražan používá tu kartu dlouhodobě, tak tam bych určitě ty ceny za nich ponechal. Ale jde opravdu o ty, kteří vlastně to dopravu používali velmi výjimečně. Protože si musíme uvědomit, že celý ten systém je financován z daní a všech Pražanů, protože daně se odvádějí v Praze. A vlastně z toho se vlastně platí veškerý ten systém. A čím více vybere na jízdném, tím lépe. Tím lépe, samozřejmě. A ještě bych možná dodal poslední věc. Myslím si, že dopravní podnik hlavního města Prahy je zbytečný moloch, takže já si dokážu představit, že by ty části, které se dají zprivatizovat, třeba jako autobusová doprava, tam si opravdu město může najmout jakýkoliv dopravce v jakýkoliv městské části na jakoukoliv linku, tak tam bych opravdu šel i touto cestou. Tam si myslím, že by byly velké úspory, jinak samozřejmě zbytek ne. Posloucháte stále předvolební debatu Českého rozhlasu Plus. Jejími dnešními hosty jsou Zbyněk Paser, Hnutí pro Prahu, Libor Pokorný, Lev 21, Národní socialisté, Jiří Bejlovec, Hnutí Obroda, Tomáš Finger, Hnutí nezávislý a Jiří Janeček, Občanská konzervativní strana. Volby 2014. Teď prosím, pánové, k jedné zprávě,
která dnes přišla. Ona vlastně, ta dnešní zpráva rozvíjí už dřívější informaci. ČTK dnes napsala, že část pražských starostů a místostarostů nesouhlasí s novými stavebními předpisy. Ty, jak známo, začaly platit 1. října. Starostové, místostarostové píší otevřený dopis primátorovi Tomáši Hudečkovi. Uvedli, že jim vadí například zahušťování města, chybějící normy osvětlení bytů a některé další věci. Naopak víme, že tyto nové stavební předpisy podpořila třeba Česká komora architektů. Zachovali byste nové stavební předpisy, pokud byste uspěli v těchto volbách, pane Fingere? Já jsem si prostudoval podklady jak z jednání magistrátu, tak i to, co psala média. A musím uznat, že obě strany, jakési strany konfliktu, mají v něčem pravdu a v něčem ne. Konkrétně se domnívám, že například zahušťování v Praze, nemyslím v centru, někde na Václaváku, Staré město a tak dále, ale když si vezmeme třeba Kobylisy nebo si vezmeme jiné běžné, například konkrétní příklad zahušťování možného je podél Argentinské, v prostoru železničních opraven Praha-Bubny, kteréžto pozemky dneska patří už developerům. Tak tam si to zahušťování dovedu představit, je tam metro, je tam stanice, ano, to se mi jeví jako v pořádku, navíc kolem českých přístavů vyrostly nové domy, to ano. To bych podporoval. Faktem je to, a o tom píšou i sdělovací prostředky, že pokud sem přijíždí ze satelitních měst občané za zaměstnáním, tak je to každý den ráno obrovský nápor. Ať už je to na všech, například na Benešovské, Karlovarské ulici, prostě zacpaný ráno. A jak to souvisí se stavebními předpisy? No, souvisí to právě s těmi stavebními předpisy, protože to všechno potom následně ovlivní, jak a kde se budou používat komunikace a kde se budou stavět domy. A když vidíte tedy obě strany, nebo oba dva názory, tak na kterou stranu se vy osobně přikláníte? Já se přece nemusím přidat na některou z těchto stran. Jiří Bejlovec, zachoval byste ty pražské stavební předpisy v té nové podobě, jak platí od 1. října? Mě tam na těch stavebních předpisech trošku děsí to zahušťování té Prahy. Já to řeknu proč, protože, jak bylo řečeno, do Prahy by se vyměstnalo až 600 tisíc dalších lidí. To ovšem znamená, že by se musela tam dostavět občanská vybavenost. To znamená školy, školky, jesle a tak dále. Já si myslím, že na tohle to tam není pomýšleno, nehledě na to, že samozřejmě, když se postaví nové domy, nové kanceláře, tak se musí k tomu dovybavit i silnice a tak dále. Takže spíš patříte k těm odpůrcům. Spíše patřím k tom odpůrcům, ačkoliv vidím tam samozřejmě i ta negativa, i ta pozitiva. Vím, že co se týče zeleně, tak to se mi líbí, co se týče samozřejmě výšky budov, tak tam si myslím, že můžeme být celkem spokojeni. Pane Pasere, jaký je váš náhled na nové stavební předpisy? Já jsem, pane redaktore, patřil mezi onu šestici starostů, kteří tento dopis iniciovali, takže já tam mám celou řadu věcných i formálních výhrad a část toho už od kolegů zazněla. Já si jen dovolím doplnit ty úplně nejzásadnější. Jako veliký problém vidíme to, že ty předpisy nedostatečně chrání veřejný zájem a upřednostňují spíše zájem stavebníků. Jde o to, že s novými stavebními předpisy může poklesnout kvalita bydlení v Praze, protože se mohou zmenšit odstupové vzdálenosti mezi budovami. Jsou připuštěny nižší stropy v obytných místnostech. To rozhodně nepřispívá kvalitě bydlení. Další problém je změkčení požadavků na parkování. To, co zde zaznělo od kolegů, je pravda, to skutečně dopravní předpis, stavební předpisy řeší. A oni mají takovou tu, dle mého zcela chybnou představu, že v momentě, kdy změkčíte požadavky na developery, kteří dneska musí budovat s každou bytovou jednotkou nějaké parkovací stání, toto se změkčuje a oni mají pocit, že v tu chvíli ta auta zmizí, ale ta auta nezmizí. Nebyl tam ten argument, že to se týká jenom toho centra, zatímco v těch okrajových částech jsou navýšeny ty kapacity pro parkování?
nejsou navýšeny dostatečně. Tenhle argument prostě není pravdivý. Jo, my jsme to studovali a tenhle argument prostě je médii slepě přejímán, ale pravdivý bohužel není. Já se ptám, já nic nepřejímám. Ty kapacity, prostě my jsme žádali mnohem vyšší navýšení od těch minulých předpisů, které se jmenovaly OTP, vlastně obecně technické předpisy. A poslední věci, které tam vidíme jako problém, jsou formální. A to třeba to, že takhle podstatný předpis pro kvalitu života Pražanů měl být podle našeho mínění notifikován Evropskou komisí ještě předtím, než byl schválen. A to se nestalo. Ale ono se to bude muset stát. Takže ten předpis formálně v Praze platí od 1.10. od včerejška. Ale já se ptám, co se stane, když Evropská komise tento předpis shodí pro nesoulad s evropským právem. Kdo potom zaplatí těm desítkám a stovkám stavebníkům ty gigantické náklady za projekty, které si oni mezi tím přepraví a budou je třeba muset potom přepracovávat. Podle mého názoru toto bylo zásadní chybou při jejich projednávání. Druhý problém, který tam je... Už prosím jen krátce. Je velmi krátce. Samozřejmě, že pan primátor má pravdu, že tento předpis státní správy může být vydán usnesením Rady hlavního města. Ale dle nás se jedná o tak zásadní záležitost, že přece jen ta rada si měla dojít pro souhlas zastupitelstva hlavního města. Uvědomme si, že rada města je dnes jenom jednobarevná. To znamená, že takto podstatný předpis, který máme na dalších x desítek let, je vlastně vůlí jedné strany, a to je TOP 09. Je Jiří Janeček stejně kritický vůči novým stavebním předpisům? Jsem stejně kritický. Myslím si, že tam je totální jako rezignace na politickou práci. Během 4 let se vlastně nic neudálo. Je v tom neuvěřitelný chaos, není územní plán. My máme jednoduchá řešení. Chceme zase opět zavést hlavního architekta. V dnešní době je několik úřadů. Promiňte, než třeba určitě. K tomu řeknete větu, zajímá mě skutečně váš pohled na pražské stavební předpisy. Je to tak špatná to norma, opravdu, že byste je to ji zrušil špatně, tady? Je to už to horkou jehlou. A v případě prostě možnosti to samozřejmě bychom rádi zrušili. Já si naopak dokážu představit, že by tam byly daleko větší koeficienty na počet parkovacích míst na bytovou jednotku, protože v dnešní době, když máte byt 3+1, tak si myslím si, že ten koeficient daleko nestačí, protože průměrná rodina má 2 auta. Takže a koeficient tedy zase na garzonky je taky poměrně nízký. No, jakoby ruku na srdce, většina těch rodin má jedno služební nebo jedno soukromí, nebo manželka jezdí do autem, nebo je to... Já to asi tak záleží, kdo vnímám, se stýká s jakými rodinami, no, ale to nezachází. Ne, je to daný tím zase, že ta nová výstavba, která se prostě v dnešní době děje, tak je prostě samozřejmě ekonomicky... kupují lidé, kteří mají samozřejmě vyšší příjmy, že jo, prostě těžko si být v dnešní době v nový zástavbě. Dobrá, ale, jo, ale mělo by tam být... Odpověď na tu první tak, otázku, tedy prostě, ty stavební velmi, předpisy, velmi špatný předpis. Libor Pokorný. Národní socialisté jsou pro odložení té platnosti a dopracování těch sporných bodů. Jednoznačně si myslíme, že tak, jak byly schváleny, tak jsou jenom jednostranně a nejsou dobře koncipovány. Pánové, zbývá nám poslední minuta a prosím skutečně jen bleskové odpovědi na poslední otázku. Myslíte si, že je v zájmu Prahy, aby se zvyšoval počet jejich obyvatel a měl by magistrát nějak aktivně podporovat to, aby se do Prahy stěhovalo více lidí? Jiří Janeček. Já si myslím, že bychom tady udrželi tu mladou generaci, aby nám neodcházeli mimo Prahy. Takže ne, aby se sem stěhovali noví občané, ale aby jsme si udrželi primárně naše děti v Praze. Tomáš Finger. Já se domnívám, že počet obyvatel by měl stoupat a měli bychom se snažit o to, aby to byl počet kvalitních vzdělaných obyvatel, které pomůžou v našem rozvoji. Jiří Bejlovec. Praha by měla být dobré město k bydlení a já bych tomu nechal naprosto volný průběh. Takže myslíte, že to prostě není jaksi starost vůbec magistrátu pečovat? Starost magistrátu je, aby se v Praze žilo dobře. Ale jestli by měl být nějaký cíl, nějaká koncepce na zvyšování obyvatel v Praze, to si myslím, že ne. Libor Pokorný. Otázka navyšování je automatická a jsme přesvědčeni, že bude počet obyvatel narůstat a je potřeba se zabývat tím, jestli Praha východ, Praha západ je tou správnou oblastí, kam se dá taky část těch obyvatel umístit. Zbyněk Paser a váš pohled? Město, které neroste, umírá. A důležité je také, jak roste, jakcí obyvatelé se do Prahy stěhují. Demografie je dneska bohužel velmi nepříznivá. Nemůžeme počítat s tím, že Praha by dokázala obnovit počet svých obyvatel sama a proto nějaký přírůstek bude nutný.
Já vám, pánové, všem děkuji, že jste byli účastníky naší dnešní debaty. Taková byla dnešní diskuse. Jejími hosty byli Zbyněk Paser, Hnutí pro Prahu, Libor Pokorný, Lev 21, Národní socialisté, Jiří Bejlovec, Hnutí Obroda, Tomáš Finger, Hnutí Nezávislý a Jiří Janeček, Občanská konzervativní strana. Od mikrofonu se pro tuto chvíli loučí Jan Bumba. Posloucháte Český rozhlas Plus. Volby 2014.